Vítáme vás na dalším putování Valašskem. Tentokrát nad místy, kterým vládne hora jménem Vartovna. Od Ratiboře jsme se přenesli přes vrcholy Ratibořského Grůňa, Křížového a Drastihlavy, kterým můžeme zamávat, když se podíváte za sebe. Zároveň se tím rozloučíte s Hostýnskými vrchy a zamíříte k těm Vizovickým, kde vás přivítá lhota u Vsetína, jejíž zástavba plynule navazuje na zástavbu Liptálu. Obě obce se táhnou v délce několika kilometrů údolím potoka Rokytenky, které je zároveň hranicí mezi Hostýnskými a Vizovickými vrchy. Liptál má ve svém erbu srdce probodené šípem. Jako by to byla symbolika, jako by nám tato obec říkala, že tady v okolí Vsetína bije srdce celého Valašska. Při pohledu do centra Liptálu nepoznáte, že po nešťastném valašském povstání v 17. století byl vypálen a téměř zničen. Zároveň také nahlédnete do amfiteátru, na jehož pódiu to folklorním souborům během každoročních liptálských slavností opravdu neskutečně sluší. Pokračujeme dál v letu nad údolím Rokytenky, do kterého se z obou stran zbíhají stráně okolních kopců a během toho letu ani nepostřehnete, že už jsme vlastně nad lhotou u Vsetína. Ať se podíváte vpravo nebo vlevo, všude kolem se zvedají kopce ozářené letním sluncem. Takto z výšky je dobře patrné, kolik cest a cestiček vyšlapaly za uplynulá staletí generace Valachů. Klikatí se, překračují vrcholy a sestupují do údolí, kterých je tady na Valašsku nepočítaně. Možná jste teď i tak trochu rádi, že se nemusíte plahočit na vrchol Síkorníku a z něho zase dolů. Jednoduše ho přeletíme a už je před námi Ústí. Proč se tato obec jmenuje právě tak, jak se jmenuje? Jednoduše proto, že se rozkládá podél nejdolejšího toku říčky Senice a jejího ústí do Vsetínské Bečvy. Dějiny Ústí sahají až tam, kam lidská paměť nedosáhne. Od samého počátku lidského bytí tudy totiž vedla významná obchodní cesta. A možná ani netušíte, že zde byl docela nedávno objeven hliněný hrneček plný stříbrných pražských grošů ze 14. století. Kdo ho kdysi dávno zahrabal a proč se k pokladu už nevrátil, těžko dnes zjistíme. Mince jsou ale hmatatelným dokladem toho, že Ústí v skutku muselo být v minulosti významnou obcí. Nahlédněte ještě jednou do centra Ústí, kde se dodnes dochovala původní lidová zástavba, a pak už stačí sledovat linii cyklostezky, která je novým pokračováním dálkové mezinárodní cyklostezky jménem Bevlava, propojující povodí řek Bečvy, Váhu a Vláry. Chráněná z východu hřebenem Javorníků a ze západu Vizovickými vrchy zavede nás do Leskovce. Podívejte se pozorně pod sebe, jestli nespatříte nějaké odvážlivce na horských kolech, kteří se vzdají pohodlí cyklostezky a zamíří vlevo do Javornických kopců. Tam totiž vede hornolidecká magistrála, opravdová terénní lahůdka pro všechny cyklistické fajnšmekry. Níže v údolí na Snozovém potoku stával ještě v roce 1945 Juříčkův mlýn. Na sklonku roku 1944 měl sloužit jako hlavní štáb připravovaného valašského povstání a úkrytu Josefa Sousedíka, významného vsetínského továrníka a vynálezce legendárního železničního vozu Slovenská Strela. Po zastřelení Sousedíka gestapem se mlýn stal střediskem partizánů. Pohledem do sevřeného údolí Snozového potoka se rozloučíme s Leskovcem a údolím Senice, abychom odbočili k horskému hřebeni a pozdravili Vartovnu korunovanou stejnojmennou rozhlednou.
O vartovně se povídá, že je zde prý jakási díra do země. Ta se rozšiřuje v podzemní chodbu, na jejímž konci jsou železné dveře do tajného sklepení, kde jsou prý ukryty poklady nedozírné ceny. Je ale docela možné, že ty největší poklady máte přímo pod sebou. Vždyť kdo by v malé valašské dědince jménem Seninka čekal například motomuzeum? A přece tady je, a to dokonce první valašské. Stejně jako starodávná dřevěnice, sušírna ovoce a nebo lyžařský vlek známý v celém širokém okolí. Zcela určitě sem jezdí i lyžaři z Valašské Polanky, která je takzvaně hned za rohem. Valašská Polanka je poměrně velkou obcí, která do dějin vstoupila roku 1361, kdy byla zapsána jako součást majetku Vizovického kláštera. Od roku 1778 navštěvují místní věřící kostel svatého Jana Křtitele. V tomtéž roce byla také postavena první předchůdkyně zdejší základní školy. Když se podíváte pod sebe, stále ještě můžete sledovat trasu cyklostezky Bevlava. A v kopcích nad obcí pak mezi stromy místy probleskne lesní cesta, po které vede hornolidická magistrála. Ta se klikatí hřbetem kopce jménem Padělky, pod kterým je rozložena lužná. Co to? Nezanesl snad vítr do kabiny letadla tóny veselé lidové melodie? Nebylo by divu. Lužná totiž folklorem doslova žije. Bez průvodu masek se neobejde žádný fašank. O Mikuláši budete mít co dělat, abyste se ztratili do bezpečí, když náhodou potkáte zdejší čerty. A až zaslechnete luženskou točenou, tak to se vaše nohy pustí do tance sami od sebe. Tak taková je Lužná. Jak se říká, není to dědina, ale životní styl. A dost možná, že podobné pocity budete zažívat i během letu k Prlovu. Je usazený v dolíku sevřeném mezi těmi kopci Vizovické vrchoviny, kterým zpozdálí kraluje vartovna. A přestože není velký, v běhu času toho zažil opravdu hodně. Obzvláště události po akci SS jednotek v Leskovci se nesmazatelně zapsaly do paměti místních obyvatel. To vše vnímali i obyvatelé sousedního Pozděchova, dědiny, která je vidět snad z každého kopce kolem dokola. A to díky špičatým věžím dvou kostelů stojících přímo naproti sobě na vrcholu jednoho kopce, evangelického a katolického zasvěceného svatému Jiří. A z Pozděchova už míříme vstříc dalšímu putování čarokrásnou valašskou krajinou s bájným klášťovem plným pokladů po pravici a dřevěným loveckým zámečkem Vizovického panstva na Trubiskách po levé straně. Pohledem věnujeme vzpomínku na tragédii na Vařákových pasekách a okouzleni nádherně zelenými a vonavými lesy pod sebou letíme vstříc třetí části, která nás zavede až k hřebeni Bílých Karpat.